Když někdo všechno vsadí na jednu kartu, hraje vabank. Možná mu nic jiného nezbývá, anebo prostě nemá žádnou strategii. Pokud chcete něco víc, je tu další epizoda podnikatelského kompasu businessinfo.cz a s ní druhá várka doporučení k tématu rozložení podnikatelských rizik. V minulé epizodě jsme řešili diverzifikaci obecně, především ve smyslu proč. Na otázku jak jsme zmínili několik inspirací z praxe a definovali jsme si variantu rozšíření výrobního programu. Dnes se na rozložení podnikatelských rizik ve formě rozšíření výroby a služeb podíváme podrobněji. Uvidíme dvě různé varianty. Nejprve diverzifikaci vertikální, při které se podnikatel úzce drží okruhu své činnosti. Druhou bude diverzifikace horizontální, kdy podnikatel rozšiřuje horizont svých aktivit do větší šířky. A nakonec zmíníme i rizika, která jsou s každou diverzifikací nevyhnutelně spojena. Nejprve pár slov o vertikální diverzifikaci. Jestliže jste výrobcem, jednotlivé komponenty, ze kterých montujete finální produkt, většinou kupujete od jiného výrobce. Je tu prostor pro nějakou diverzifikaci? Možná ano. Zamyslete se třeba nad tím, jestli si některé z doposud kupovaných komponentů nedokážete vyrábět sami. Jestli navíc nejste s dosavadním dodavatelem příliš spokojeni, možná tím vyřešíte blížící se riziko. Podobné principy pro rozložení podnikatelských rizik najdete i v oblasti poskytování služeb. A nebo ještě jiná varianta vertikální diverzifikace. Zvažte, jestli své výrobky nemůžete prodávat i jinými kanály, než je tomu doposud. Vždyť k distribuci lze využít celou řadu prodejních kanálů. A byť třeba jen jeden bude tvořit páteř vašeho prodeje, ostatní fungují jako funkční i bezpečnostní záloha. Jen namátkou může to být kamenný obchod, online prodej, partnerské obchody, stánkový prodej, individuální akce a celá řada dalších. Vertikální diverzifikace výroby a služeb snižuje riziko závislosti firmy na dodavatelích výrobních komponent, snižuje riziko kontaktu s nesolventním odběratelem a zkracuje hodnotový řetězec, takzvaný value chain. Jinou variantou rozložení podnikatelských rizik je takzvaná horizontální diverzifikace. Její podstatou je rozšiřování výroby o další výrobky různé povahy. Některé mohou doplňovat váš původní program, jak jsme si to už naznačili v předešlém videu. Příklad z praxe. Výrobce tradičních dřevěných pelet, prodávaných jako palivo do kamen, se s nárůstem konkurence rozhodl rozšířit výrobu o pelety z doposud prakticky nepeletovaných materiálů. Dnes tedy vyrábí pelety z chmele, určené k výrobě piva. Pelety z ovsa pro krmení hospodářských zvířat, pelety z mořských řas, pelety z rybího separátu a dokonce pelety plastového odpadu. Cílové skupiny kupujících a využití jsou různorodé. Horizontální diverzifikaci lze využít i při poskytování služeb. Třeba banky takto rozšiřují své portfolio produktů a služeb o produkty dceřiných leasingových firem, pojišťoven, stavebních spořitelen, faktoringových firem a tak dále. Tahle takzvaně příbuzná diverzifikace zavádí výrobky, které souvisí s know-how firmy, s jejími technologickými zkušenostmi a finančními a marketingovými možnostmi. Pokud se rozhodnete pro rozšíření svého portfolia na základě příbuznosti s dosavadními výrobky, získáte takové výhody, jako je například znalost oboru, prostředí, know-how, databáze zákazníků a podobně. S působením ve stále stejném oboru však mohou být spojeny i limity a obavy, že to zas taková diverzifikace není. Angličané mají na takové situace přísloví "Don't put all your eggs in the same basket", tedy nedávejte všechna vejce do téhož košíku. Když zakopnete, rozbíjí se a nemáte nic. Pokud v tom vidíte zbytečný problém, zkuste diverzifikovat do nepříbuzných oborů. To ovšem můžete pouze v případě, že najdete vhodné partnery a spolupracovníky, kteří oborům, které jsou pro vás vzdálené, rozumí. Diverzifikace do nepříbuzných oborů je proto většinou investicí. Živnostník nebo jiný podnikatel část svých aktiv investuje do jiné firmy, kterou následně ovládne. Diverzifikuje tím rizika ze svého původního oboru. Na fungování firmy z nepříbuzného oboru ovšem potřebuje specialistu. Ovšem jde to.
Tvůrce internetových stránek může být současně spoluvlastníkem penzionu. Úspěšný vinař může současně provozovat třeba i autosalon. Existují ale i další varianty diverzifikace. Pokud se rizika snažíte minimalizovat zakládáním poboček firmy v jiných zemích, je to diverzifikace geografická. Často ji uplatňují velké nadnárodní výrobní firmy, které hledají levnější pracovní sílu. Lze se setkat i s diverzifikací dodavatelů, při které jsou dodávky strategických surovin rozloženy na více dodavatelů. V praxi spolupracujete se všemi. Pro jednotlivé nákupy komponent ale dodavatele střídáte podle určitého klíče. A zapomenout bychom neměli ani na diverzifikaci odběratelů. Jeden klient je samozřejmě špatně. Máte jich několik, navíc strukturovaných tak, aby vás výpadek jednoho z nich zbytečně neohrozil. Někteří podnikatelé mají dobrou zkušenost s kombinací velkých a malých klientů. Pokud by velký klient odešel, výrobu nad vodou udrží několik menších klientů. Žádné podnikání samozřejmě není bez rizik. Před každou diverzifikací si musíte dobře spočítat náklady, definovat účel, cíl a promyslet strategii. Každá diverzifikace vyžaduje dobré plánování. Velikost firmy může riziko diverzifikace výrazně ovlivňovat. Největší riziko nese malá firma nebo živnostník. Hlavní otázka, kterou si potom musí položit, je: mám na to čas, peníze, energii a mentální kapacity? Pokud jsou odpovědi kladné, diverzifikace bude přínosem. V opačném případě to může být jenom cesta k bankrotu. O vhodném rozložení podnikatelských rizik nicméně stojí za to uvažovat. A my vám v tom přejeme mnoho úspěchů. To už je pro dnešek vše. Těšíme se na vás zase příště.